There are many people that ask the question. Mnozí se ptají. Is health reform? Jestli zdravotní reforma? An issue. Je důležité. That's connected to our salvation. Jestli je to něco, co je propojeno s naším spasením. Does God really care about those things that we eat and drink? Co pak Bohu tolik záleží na tom, co jíme nebo pijeme? Well, friends. Přátelé. If we read the Bible as it is written. Pokud čteme Bibli tak, jak je napsaná. God has given us clear information on this subject. Bůh nám v tom dává jasné světlo. In 3 John 2, the Bible tells us. V 3. Janově nám Bible říká. Beloved, I wish above all things. Milovaní, přeji si nade vše. That thou mayest prosper and be in health. Aby se ti dařilo a byl si v dobrém zdraví. Even as thy soul prosper. Tak, jako se daří i tvé duši. It is God's desire for each one of us. Je Boží touhou pro každého z nás. That we experience prosperity. Aby se nám dobře dařilo. He cares about our well-being. Bohu záleží na tom, aby nám bylo fajn. He wants us to increase in good things. On si přeje, abychom narůstali v dobrých věcech. And what is most important to God? A to, co je pro Boha nejdůležitější, is that we are spiritually increasing on a daily basis. Je, abychom denně rostli duchovně. He wants us to prosper. On si přeje, abychom měli prosperitu. In all things that pertain to righteousness. Ve všech věcech, které se týkají spravedlnosti. But as we are growing. Ale jak rosteme. In our spiritual relationship with the King. V našem duchovním vztahu s králem. He also wants us to experience good health. On si také přeje, abychom prožívali dobré zdraví. So that as subjects of the kingdom of heaven. Abychom jako poddaní nebeského království. We can give him the glory. Mohli vzdát chválu jemu. In this world. V tomto světě. That is under the curse of sin. Protože je celý pod prokletím hříchu. And this is why the Bible tells us. A právě proto nám Bible říká. In 2 Peter chapter 1 beginning at verse 6. V 2. Petrově 2:1. And besides all this. A kromě toho všeho. Giving all diligence. A přidejte. Add to faith virtue. K víře ctnost. And to virtue, knowledge. Ctnosti, poznání. And to knowledge, temperance. K poznání, střídmost. And to temperance, patience. A k střídmosti, trpělivost. And to patience, godliness. A k trpělivosti, zbožnost. And to godliness, brotherly kindness. Ke zbožnosti, bratrskou lásku. And to brotherly kindness, charity. A k bratrské lásce, lásku všeobecnou. We see in these verses of scripture. V těchto verších. That God wants us always to be increasing. Vidíme, jak Pán Bůh si přeje, abychom se stále zdokonalovali. Continually growing from faith to virtue, from virtue to knowledge to temperance. Bychom stále rostli od víry k ctnosti a od ctnosti k střídmosti. And so this is all important to God. Pro Pána Boha je to tedy všechno důležité. And I want you to pay close attention to something. Přál bych si, abyste vnímali pečlivě. As we increase in our knowledge. Že tak jak rosteme v poznání. God says he wants us to increase in temperance. Si Pán Bůh přeje, abychom také narůstali v střídmosti. Temperance is dealing with self-control. Střídmost je sebekontrola. Not only over the things that we see and hear. Nejenom v tom, na co se díváme, co posloucháme. Not only self-control over the words that we speak. Nejenom k sebe kontrola nad tím, co říkáme. Over the actions that we perform. A nad tím, jak jednáme. But actually having self-control. Ale také mít sebekontrolu. When it comes to the things that we eat and drink. V oblasti jezení a pití. Because if we do not exercise temperance. Protože pokud nebudeme používat střídmost. We can never possess the grace of patience. Nikdy nedosáhneme té milosti trpělivosti. And that's extremely important for us to understand. A to je nesmírně důležité, abychom pochopili. Because in Revelation 14 and verse 12. Protože ve Zjevení 14:12. When God speaks of his final people. Když Bůh mluví o svém lidu doby konce. He says, here is the patience of the saints. Říká, zde je trpělivost svatých. God's last day saints. Boží svatí v době konce. Will be a people that possess patience. Budou lidé, kteří budou mít trpělivost. But according to the book of 2 Peter chapter 1. Ale podle 2. Petrovy kapitoly 1. To possess patience. Mít trpělivost. You must first possess temperance.
Proto potřebujete nejprve mít střídmost. Self-control. Sebekontrolu. Jesus himself warned us. Sám Ježíš nás varoval. In the book of Luke chapter 21 and verse 34. U Lukáše 21:34. That in these last days. Že v těchto posledních dnech. One of the tools that Satan will use to destroy people. Jeden z těch nástrojů, které Satan použije, aby zničil lidi. Will be lack of self-control. Bude nedostatek sebekontroly. Intemperance in eating and drinking. Nestřídmost v jezení a v pití. The Bible tells us there. Bible nám tady říká. Take heed. Bděte. Lest by any means. Aby. Your hearts are overtaken, overcharged. Jakýmkoliv způsobem nebyla vaše srdce přetížena. In the King James Bible it says the word surfeiting. Which means overindulgence or overeating. A v Bibli krále Jakuba je řečeno, aby vaše srdce nebyla obtížena nestřídmostí nebo přejídáním. Drunkenness. Opilostí. And the cares of this life. A nebo starostmi o tento svět. Jesus warns us. O tento život. A proto nás Ježíš varuje. About being taken by Satan's snare. A jak se chránit od těch pastí ďábla? To engage in intemperance in these last days. Protože právě nestřídmost je k ním vstupním klínem. Because if we're intemperate in our eating and our drinking. Protože pokud jsme ve svém jezení a pití nestřídmí. The delicate organ of the mind. Ta jemná lidská mysl. Will not possess the clarity that it needs. Nebude mít tu jemnost, kterou potřebuje. To hear the Spirit of God speaking clearly to us. Tu bystrost, abychom vnímali, jak k nám jasně hovoří Duch Svatý. So that we can escape. Abychom se mohli vyvarovat. The deceptive influence. A uniknout před těmi svůdnými vlivy. Of the wine of Babylon. Vína Babylona. That will cause us to be drunk. Které opije celý svět. With the world. A dokonce celý svět. That in these last days. A v těch dnech konce. Will be wandering after the beast. Celý svět tím bude opilý a bude následovat šelmu. In the book of Proverbs chapter 23 and verse 1. Přísloví 23:1. The Bible tells us. Bible říká. When you sit to eat with a ruler. Když si sednete k jídlu s vládcem. Consider diligently the things that are set before you. Pečlivě zvažte, co je před vámi. And put a knife to your throat. Protože přiložíš nůž ke svému hrdlu. If you're a man given to appetite. Když budeš otrokem chuti. The Bible says when you sit to eat with rulers. Bible říká, že když sedíme a u jídla se vládci. Because the rulers were the affluent, the rich. Protože vládci byli ti bohatí. People that had access. Kteří měli přístup. To any type of food that they wanted to eat. K různým druhům jídla, které chtěli jíst. They could have the white flour. Mohli mít bílou mouku. And the sugary sweet pastries. Mohli mít cukrové sladkosti. They could have all the chicken and the beef they wanted. A všechny ty kuřata a hovězí, které chtěli. God says when you sit down at the table. Ale Bůh říká, ty když sedíš u stolu. It has all of these delicacies put before you. Které má všechny tyto pochoutky před tebou. And you're not going to exercise self-control. Pokud nebudeš projevovat sebekontrolu. If you're not going to exercise temperance. A střídmost. And make the best decisions. Pokud neuděláš ta nejlepší rozhodnutí. For what you should eat and drink. Co budeš jíst, co budeš pít. God says put down your fork. A Bible říká, dej raději svůj vidličku. Take your knife. Vem si svůj nůž. And stab yourself in the neck. A raději si ucpi hrdlo. Now I know that's a hard word. Já vím, že to těžké slovo. That's exactly what the Bible says. Ale to je přesně to, co říká Bible. And that's strong language. A tahle silná řeč. Because God is informing us. Kde nás Bůh varuje. If we're going to live lives of intemperance. Že když budeme žít život nestřídmosti. And we refuse to accept the knowledge that has been given to us. A zavrhneme to poznání, které nám Bůh poslal. About those things. Právě o těchto věcích. That are best to eat. Které jsou nejlepší k jídlu. For the human body. Pro lidské tělo.
And we see that information clearly outlined in the book of Genesis chapter 1. A my tuhletu informaci vidíme od Boha jasně danou v Genesis 1. How God gave us the fruits, the nuts and the grains. 29. verš říká, že Bůh nám dal obilniny, luštěniny, ořechy, ovoce. As the original diet in the Garden of Eden. Jako původní stravu v ráji. And then after the entrance of sin. A poté, co člověk padl do hříchu. In Genesis chapter 3. Tak v Genesis 3. He gave us the leafy greens, vegetables. Nám dává ještě zelenou listovou zeleninu. To give us that blood transfusion. Aby nám dal tu transfuzi krve. That we need. Kterou potřebujeme. As we have to bear up under the curse of sin. Když jsme teď pod prokletím hříchu. In Proverbs 23. V přísloví 23. God informs us. Bůh nás informuje. If we're not going to use this type of knowledge. Pokud nepoužijeme toto poznání. To guide us to exercise temperance. Které nás vede, abychom používali střídmost. Then in his eyes. Pak v jeho očích. It is as if we're taking a knife to our own throats. Je to jako bychom si dělali nůž na krk. God views us. Bůh se na nás dívá. As individuals. Jako na jednotlivce. That are engaging. Kteří. In the act of suicide. Jsou vlastně spáchají sebevraždu. By fork. A to vidličku. Friends, the Bible warns us. Přátelé, Bible nás varuje. That we should never allow our appetites to rule over us. Abychom nikdy nedovolili chuti, aby nad námi vládla. In Philippians chapter 2 and verse 18. Ve Filipínským 2 a verš 18. The Bible says. Bible říká. Many walk. Mnozí chodí. Of whom I've told you often. O kterých jsem vám často říkal. And now I tell you even with weeping. A teď vám nyní říkám i s pláčem. That they are the enemies of the cross of Christ. Že jsou nepřátelé Kristova kříže. Whose end is destruction. Jejich koncem bude zničení. Whose God is their belly. Jejich Bohem je jejich břicho. Whose glory is their shame. Jejich sláva je jejich ostudou. Who mind earthly things. Protože myslí na pozemské věci. And that's the problem with most of us. A to je problém s většinou z nás. The reason we eat and drink the way that we do. Důvod, proč jíme a pijeme tak, jak jíme. Is not because better knowledge has not been given to us. To není proto, že bychom neměli lepší poznání. As to what are the best ways to eat and drink. Abychom se učili ty nejlepší způsoby jezení a pití. It's not because we don't know. To není, že bychom nevěděli. That a plant-based diet. Že rostlinná strava. Is the optimal diet. Je ta ideální strava. To fuel the human body. Která dává nejlepší palivo lidskému tělu. No, we choose to eat harmful things. Ale my si volíme jíst škodlivé věci. Because we're more focused. Protože jsme více zaměření. On pleasuring ourselves in this present life. Na to, abychom si prožili své požitky v současném životě. We're more focused on earthly pleasures. Jsme více zaměření na pozemské požitky. Than on preparing for eternal life. Než na přípravu pro věčný život. And living lives. A prožívání života. That will glorify God. Které by chválili Boha. And so God tells us. A proto nám Bůh říká. In the book of 2 Corinthians chapter 10 and verse 31. V 2. Korintským 10:31. Whether therefore ye eat. Ať tedy jíte, nebo, or drink. Nebo pijete. Or whatsoever ye do. Nebo cokoliv děláte. Do it all for the glory of God. Dělejte všechno pro slávu Boží. And when Jesus returns the second time. A když se Ježíš vrátí po druhé. He will save you. On vás zachrání. With his children. Spasí vás jako své děti. Because he wants you to prosper. Protože si přeje, aby se vám dobře dařilo. And be in good health. Abyste byli v dobrém zdraví. And whether you like it or not. Ať se vám to líbí nebo ne. The truth is the truth. Pravda je pravda.